Zdarec lidi, Gearvlog s Mikem, dneska zase malá trivia, anime, seriál, tematika na mým tričku, kdo pozná který. Toto je celkem jednoduchý, hodně jednoduchý, mimochodem můj oblíbenec je tady. OK, měli jsme video, proč si koupit reMarkable. Pak jsme měli video ohledně rozlišování psaného textu formou OCR, kde si vedl neskutečně dobře. Ale dneska si uděláme krapetiný video, protože ve skupině reMarkable users jsem viděl spoustu požadavků, co by ten notes e-inkovej měl umět a co neumí. Takže pojďme teďka na stůl a řekneme si, proč si nemám kupovat reMarkable tablet. Protože reklama na něj mluví jasně. A popisek na webu mluví jasně, ale lidi po něm chtějí absolutně něco jiného. Takže půjdeme na stůl a podíváme se, proč si nekupovat reMarkable 2 tablet. Než půjdeme na stůl, vás poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like a sdílejte tohle video. Uděláte mi tím velikánskou radost, na YouTube zazvoňte na zvonček, ať nemenete další videa, čekněte prosím popisek, čekněte i můj Patreon. Z Patreonu vedu různé sponzorské projekty, jako je zoologická nebo útulky a podobně. Díky předem. OK, jdeme na ten stůl. reMarkable 2. Malý, tenký, placatý a vybitý, ale to nám nevadí. Tenoučký, fantasticky tenoučký, pěkně zpracovaný, elegantní, s neskutečně dobrým pouzdrem, ale o tom není dnešní video. Dnešní video není o chvále na tenhle ten tablet. Dnešní video je o tom, proč si nemám takovýhle tablet kupovat. Má jádro Linuxu, spousta lidí po něm chce aplikace. Můžu brouzdat po netu, můžu přijímat, posílat e-maily a podobně. Můžu jenom poslat e-mail s tím, co jsem napsal a nakreslil. Takže nekupujte si reMarkable tablet, pokud po něm chcete nějaký další aplikace. Nic mimo psaní a čtení na něm neuděláte. Žádný brouzdání po netu, žádný Spotify, žádný notifikace. Tohleto zařízení je kompletně koncipované k tomu, aby vás nerušilo. Tohleto zařízení je kompletní náhrada za papír. Je tenký, je příjemný, je celkem lehký, je dobře udělaný na držení, dá se s tím vyhrát. Jo? Dá se s ním udělat cokoliv, ale pořád je to jen a pouze náhrada za papír. Nic víc, nic míň. Takže pokud někdo potřebuje jakékoliv oznámení, aby to pípalo, aby to hrálo, aby to pouštělo snímky, potom je pro něho dobrá varianta Onyx Boox, OK, e-inkový tablety. Toto není tablet, toto je opravdu Note Keeper, Note Maker, Note Creator. Je to náhrada za papír, je to poznámkováč, kreslicí blok, zápisník, vše v jednom. Reaguje jak na přítlak, tak na náklon tušky a fantasticky se na něm kreslí, ale nezvládne jakékoliv aplikace. Takže to je první věc, proč si nekupovat reMarkable 2. Cokoliv jiného než psaní a čtení po něm nemůžu chtít. Z principu to prostě nejde. Je to zařízení, které je tak koncipované, má takhle skoncipovanou reklamu a opravdu takhle funguje velmi dobře. Zápisník, notebook, zápisník, ano. Další věc, proč bych si neměl kupovat reMarkable, je absence podsvícení. To znamená, jakmile potom požaduji podsvícený displej zase, ta správná cesta je pro mě Onyx Boox nebo jakékoliv jiné zařízení. Absence podsvícení znamená zase cesta směr papír, náhrada za papír. Papír sám o sobě nemá podsvícení, takže použiju lampičku nebo cokoliv jiného, nebo dostatečný zdroj světla, abych viděl, co píšu nebo co čtu. Další věc, proč si nekupovat reMarkable tablet, je multitasking. Jo? Přesně ono, to, o čem jsme mluvili. Když nemám žádné aplikace, nemůžu chtít žádný multitasking. Když řeším jednu ideu, nemůžu chtít řešit zároveň druhou. Toto zařízení se profiluje opravdu jako kreativní a hlavně pracovní pomůcka k udržení myšlenky a k tomu, aby mě nikdo od práce nerušil. Takže žádný multitasking, žádné aplikace, bohužel k tomu žádné podsvícení. Řekl bych, že jediné, co by mu právě chybělo k dokonalosti, jako náhrada za papír na 24/7, 365 a podobně, je právě to podsvícení, hlavně to 24/7, jo, užití kdykoliv. Takhle prostě musí mít lampičku. Vyplývá z toho, že vlastně ani já nejsem tím správným uživatelem reMarkable. Docela mě štve, že mám teďka vybitou baterku, ale ono to nevadí. reMarkable vám dá fantastický pocit ze psaní a umožní vám dostat spoustu zápisků na jedno místo. Ale to je všechno. Nedá vám žádné aplikace, nedá vám žádné oznámení, nebude vás ničím rušit. Pro spoustu lidí to může být iritující element. Spousta lidí si ten tablet koupí s tím, že do něj něco dostanou, ale má jádro Linuxu a nedostanou do něj opravdu totálně vůbec nic. Neexistuje, nejde, nemůže být. Nejde do něj dostat nic jiného mimo vašich vlastních myšlenek. A to je na tomto tabletu jeho prokletí a zároveň to nejlepší. Nebude vás rušit okolí a vy se můžete věnovat tomu, co potřebujete. Navíc je to fantastický reprezentativní nástroj, protože když přijdu za klientem a píšu si poznámky do tohohle, v jeho očích prostě jsme to, jak se tváříme, jak vypadáme, jak jsme oblečení. Šaty a příslušenství dělají člověka. Tohle prostě nahodí dojem fantastického manažera, který ví, co dělá, ví, jak to chce dělat a dokáže si najít tu správnou cestu. Je to kus technologie, který je ve svém konceptu neskutečně konzervativní, ale neskutečně, obrovsky moc konzervativní. Jak říkám, to, co je jeho plusem, je i jeho mínusem. OK, pojďme zpátky do studia. Ono by se mohlo zdát, že tady mlátím prázdnou slámu, že tady mluvím o něčem, co je jasný. Divili byste se, kolik lidí se na Facebooku dokáže zeptat, jestli na tom jde prohlížet internet. Ne, nejde, ale mám tu možnost, že si můžu na počítači uložit stránku a odeslat ji přímo do reMarkable. Jednu webovou stránku, několik webových stránek. OK? Nemám tu možnost prohlížet internet přímo na tomhletom zařízení. Mám možnost poznámkovat PDFka, přímo do nich kreslit a zase je poslat dál, exportovat je už s tím zápisem, který jsem do něj já udělal. Ale opravdu nevím, proč to lidi dělají, když přijdou a řeknou si, já chci tablet, který vlastně nic neumí, ale já chci, aby byl tablet. Já si koupím notebook, notes, ale chci ho víc jako tablet. Jo, Angličani říkají tablet-ish. A mě to zařízení hrozně baví. Přesto si myslím, že třeba pro mě osobně je lepší cesta Onyx Boox. Jo? Protože já hodně kreslím, hodně si převádím formáty, hodně rýsuju, hodně se spolíhám na přesnost. Tady je to opravdu na kreslení. Tady nenarysuju bez pravidka nic. Když to Onyx Boox mi dá možnost přímky, čtverce, trojúhelníku, kolečka. Tady tu možnost nemám. Jo, tady prostě musím použít pravítko, křivítko, bohužel nemám jak použít kružítko. Jo, ne, neexistuje, samozřejmě, že ne, zničil bych si i display, i bych stejně nic nenakreslil, protože na kružítku nemám Vacom hrot, že jo, ale toto je jednostranně, jednoúčelově zaměřená věc. Fantastická k učení se, ke zlepšování se, protože mě nic neruší, soustředím se na to, co dělám. Fantastická pro práci. Fantastická pro pohled z klientovy strany. Ale stále jednosměrně, účelově vyrobená. Jo? To znamená, jestliže přijdu za klientem, sbírám od něho data, na moje zápisky je to super, na následnou konverzi a na odeslání e-mailem taky super. Jestliže přijdu za klientem a chci mu ukázat moje webové portfolio, můžu si ho semka uložit, ale neukážu mu ho online z nějaké webové stránky. Toto prostě není tablet. Toto je notebook. Po česku notes. Jo? Není to tablet. Takže píšu, převádím, odesílám, čtu. Tečka. Pokud chcete po svém zařízení cokoliv jiného, tak si nekupujte tohle a běžte do Onyx Booxe. OK? Nemám, co bych tomu víc řekl. Nenatočil bych to video, kdybych neviděl tolik požadavků a dotazů, jestli do toho reMarkable jde dostat to a to a to a to a to a to a nejde do něho dostat prostě nic, nejde s ním dělat nic jiného, než si na něm číst, než na něm psát a než na něm odeslat to, co jsem napsal, nebo to, co jsem zapoznámkoval v rámci čtení. Šlus. Není se k tomu říct víc, OK? Samozřejmě pokud máte v nějaké doplnění, co na něm ještě nejde, nebo proč si ho nekoupit, dejte mi to do komentářů. Obráceně, pokud pořád máte důvod, proč si ho koupit, dejte mi taky vědět do komentářů, protože ze své jednoúčelovosti je to jedno z nejlepších zařízení na trhu. A je velmi dobře hodnocený. OK, já vám děkuju za sledování. To je všechno. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se, ale přemýšlejte u toho. OK? K čemu a proč to kupuju a využiju to. Hrozně důležitý tohle. Obrovsky důležitý. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.